zdrav jsem u dalšího, já dneska jsem každý další dva domy, které jsem udělal, že ten dům tu žijde, tady ten dům jsem dělal, pak je ten novej, nový dům, pak je ještě tenhle, tady jsou ještě dva, povedeme zvnitř, jste OK. Pohodový dům, prostě pohoda. No pak tady máme tenhle, tady ten velký, tady je prostě všechno, tady jsou můj sudy, svůj Macres, tady studio je, jo. To je hezký dům, kouká se, no, to je prostě, no, tohle domů. Postele, tohle všechno tady je, pak tady je tohle jako podívám na ternu. Jo, já se jdu tak jako to střecha. No. Můžeme jít dolů. Tak. Já vím, jestli jdu na tenhle, tady na ten dům. Takovej. Měl to jako přežívání a tohle. Tak tady máme enchant table s postelí. Tohle. Tuhle jo. Tak ty tady. A já. Už tam. Prostě skvělý. Jo. Teď bude ještě tenhle ten dům. Pěkný dům, velký skla. Trochu útulnější, no, tady se pece. Kafe. Tuhle. Pěkný dům tohle. Tak pěkný. Že by bylo jako... No, je to pěkné, tady je ještě větší plocha. Takže to bylo něco dělat domy a bude to. Když jsme viděli na tom mapu, tak to jsou domy. Ten mapu žije, já si jo to. Tady jsou různý domy, ty jo. A tady to bylo hustě. Jo, jo, tady je něco lepší, no. No. No, dobře, ty. Tak. Ty domy, co to vidíte, tak je to pojď tutoriál. Až na tenhle. Protože tady zádu, jak jsem věřil, tak tu chvilku zrazí ten a ten obrovský. Protože tady ještě mělo být něco až různé, nebo to jako hod, tak či zničím. Protože ty hody se mám tady na to spoko jako fancy hod. To je hezky. Tady jsou, jo, nezbej. Ty se slyší jedu. To máš ještě splním tu. Ty si můžu dát amor. Máte sudy. Ty myslím, že by je nahoře. Sudy. Jo, je nahoře. Takže. Ty má novou zvyk zvení. Zase, novou zvyk to. Jo. Nebo že jsem ještě na stejnici nově. Tady nikdy nebyl vědět, tamhle. Tamhle je stanice. Se a vy k němu, to je ta jediná cesta. To je... Je to nebo ještě, že už jsou asi fůj. Já se na... Tady se vidí, jako, no, to je toho dětka tamhle. Už tady taky jedna stejnice.
No, this isn't the work board, no, no, no. The machine just hates us. Ah, there you go. Come here, sir. There he is, he is. Deve essere vero, se non in chiesa dopo io trovo la donna di casa. Ora si finisce qua. Vystoupíte já ještě nějak doby. To je hezky, no, tady to je jako udělaný a... Tady ty dřeviny jsou lepší. Ale kdo zví, že to bude i hořet. No, jsou tady toho. To nebude. No, ovšem to vlastně pořád jistě, ale jsem teď pomohl tím bounírem. Vypadá takhle, jo, ta střecha. Momentálně, takhle zvětšení. Něco zase. Teď do něj se dějí, kde to tu je. To je ten, to je Mexičan, jo. To je dostal, jak jsem řekl, jo. Skvěl, že ty tu tady jsou, že je jako pustu všechno a tohle. To je asi nějaký nejvyšší. To bylo to tady, to peklo. Stěný dobře. Tohle se šmejíte, no, to prostě... Ty už tady. Půjdeme. Tak tady se posadí a pojítí mě ta vrna, jo. A nevím, nebořuje, že já jsem se udělal takhle. To je lepší, ale to je mě, no. Zajím se tenhle dům se mi strašně zajíbil, jo. I tenhle, tohle se dělal i ne, tenhle dům. Potom jsem začal dělat tenhle. A potom jsem dělal tamhle ten kusenici. Takže se půjdeme. A mě nestojí, jak jsem to docela vyšetřil. Jo, takový disneyský, to je... To je má, no. No, kdyby to bylo nemají, no, tak je to. No, to je taky tohle. To je musí být něco, už to má jako... Takovou... Ryba, jako je, no. No, prostě. To se tady vždycky vydělaný, jako... Kdo asi není zážitě, ty měsíc jsou s nějaký den dům. A to je tady, to je v tom... Nevím, se tady jako líbilo. Já jsem ho tady, jako už je tady, jsem udělal tenhle. Pohledu řekl, kde je. Tady byla taková mezera, jak jsem... Jsem postavil tohle, tohle, jo. To je... To mu říkám nádhera. Je to hodně někam metru, někdo nevím, za metru, někam za metru. Jo. Tam je to hodně daleko. Chata, chata další, tady stě, tady je to stejný. Stejný se bavkuje je nějak blíž, blíž, to je tady, jo, to je tady ta ovná cesta.
Alexoidum. Majitko, pokud ještě jeden, dětko stejn si dětko a pokud je ta nahoře. Takhle. On bude ještě to říkáme. To je metry. Tak je to metry. To by byly dvě domy tady jako na tom místě. Takže jo, u dalšího videa zatím čus. Tomorrow is so